Chci se zeptat, jestli jsi byl nejdřív naštvaný, anebo jestli jsi to bral jako správný logický krok, když si musel opustit Liberec s jedním bodem na posledním místě s porážkou MOL Cupu se Zbuzany. Tak ono to mělo nějaký vývoj. Tam odešlo loňskou zimu 7 hráčů, teď 5 hráčů. Přišli třeba i kvalitní fotbalisti typu Gerbese, asi Mesáro, Švaško, ale každý potřeboval svůj čas. A jen abych upravil to původní, já jsem nebyl odvolaný, protože už jsem tu situaci četl a musím říct, že jsme v absolutně korektním vztahu jak s panem Karlem, tak s členy představenstva, se Zdenkem Koukalem, se sportovním ředitelem. Jsem strašně rád za šanci trénovat Liberec, protože jsem se vracel po dlouhých 8 letech a užil jsem si to, měl jsem skvělý realizák, takže i některý kluci bohužel skončili se mnou, jako třeba Pavel Medinský, který odvedl skvělou práci. A já jsem už před zápasem po tom špatném rozjezdu a po té, co jsem tak nějak cítil, že posily nejsou na cestě, tak jsem po tom špatném rozjezdu říkal právě Medimu, asistentovi, že když nezvládnem z Buzany do nějakého, protože my jsme 3 zápasy hráli celkem slušně, ale nedávali jsme branky. A pokud nezvládneme z Buzany do nějakého 3-4-0, kde se nakopneme a zároveň neporazíme Zlín 2-0, takže určitě nabídnu rezignaci, protože jsem cítil, že se musí tam odšpuntovat něco v tom klubu, aby majitel udělal nějaký krok další, takže když to z Buzany vlastně vyřešili za mě, jim to je zdravím, protože odehráli opravdu skvělý zápas u nás, tak vlastně jsem hned po zápase nabídl rezignaci, druhý den jsme seděli s panem Karlem a s představenstvem a oni tu rezignaci přijali, takže pak to bylo už na vzájemné dohodě se si urovnat věci mezi sebou. Aha. Tak pak přišel Luboš Kozel a posily dorazili. Tak nebereš to jako zradu, nebo to bereš prostě jako logiku, jenom že muselo přijít to A, to znamená ten tvůj konec, aby mohli přijít posily, aby se někdo probral? A budu se snažit být spravedlivý, takže my jsme vlastně už během jara posledních asi 10 zápasů pravidelně nebodovali, neměli jsme tam moc bodů, bylo to i třeba některý hráči typu Moskera, Pešek, Karafiat, už vlastně byli hlavou nachystaný zase na odchod z klubu, narušili nám to tam i reprezentační povinnosti, takže těch věcí tam bylo dost, bohužel ty body to nepřineslo a já si myslím, že prostě tady majitel už si nechával třeba i nějaký náboje. Já jsem dělal pozici generálního manažera na Slovensku, vím, jak se už pak uvažuje v takových věcech a tak trošku jsem cítil, že pokud nepřišli hráči v zimě a pokud nepřišli, tak dobrý, vždycky řeknu, abych neurazil, že 3 slušní hráči přišli v pozici třeba Gebreho, velmi slušný hráč, ale většinou ty kluci potřebovali nějaký adaptační čas, tak pokud nepřišli hráči, kteří by dokázali nahradit ty, co odešli, takže už pro mě vlastně jakoby ty noví hráči, že už budou spíš nachystaný pro novýho trenéra. A říkal jsem i panovi Karlovi, když jsme se vlastně rozcházeli, že pevně věřím, že to není tentokrát jenom o příchodu nového trenéra, že ta kabina je zdravá, žádný problém tam není. Kluci byli výborně dotrénovaní. Poslední 2 kola jsme ze Slaví měli nejlepší vlastně fyzický data. Já jsem říkal, že to není jenom o příchodu trenéra, změny, řekněme, něčeho, aby hráči slyšeli na jiný hlas, ale že to je o tom, že s novým trenérem by měli přijít 2-4 noví hráči, kteří prostě to mužstvo zase pozvednou, protože poslední k tomu nám se stalo, že postupem času od té loňské zimy vlastně taková ta kvalita v tom kádru nám zůstala v počtu 12 hráčů. 10 hráčů bylo typu dorostenci nebo junioři na učení, a takže 12-10 je strašně špatně, má to být řekněme 18-6. Já tě musím pochválit, protože mluvíš vždycky strašně otevřeně, tak jak to cítíš, ne? Za nic se neschováváš, je to tak? Dá se tomu věřit. No nicméně, Vláďo, ty jsi podnikatel teď, že jo? Tak ono se třeba panu Karlovi občas vyčítá, že nevrací tolik peněz do fotbalu, to, co třeba se vydělá na té evropské scéně. Na druhou stranu, z podnikatelského úhlu pohledu, přece podnikáš za účelem dosažení zisku. Jo, čili jako naopak vedeš zdravou firmu a to, že to vydělá tobě, je asi správný, ne? Já si myslím, že on to dělá prostě rozumně, že nechce být takový ten slepý podnikatel, který prostě jenom vyhazuje peníze, ale dělá to prostě s rozumem, má rád i dál a sice nemůže hrát každý rok o titul, ale stejně prostě nějaký ty 2-3 tituly už udělal. 3. A za úplně normální peníze prostě, jo.
není to prostě 100 milionový, jako 100 milionový až skoro miliardový rozpočty, ale za takovou poctivou, protože umí si vybrat dobrý lidi, já si myslím, že to prostředí v Liberci je taky příjemný, jako jo, my jsme tam i hrávali s nároďákem párkrát, jezdil jsem tam a vím, že to je takový prostě přátelský, jo, tak já myslím, že to i ty hráči to vycítí, že když tam chodí ze Sparty, ze Slávie, tak tam všichni oživnou tu kariéru, že ty kluby si je většinou stáhnou, že se tam rozehrou, protože to prostředí je tam dobrý. Takže tak dobrý vzduch i teda. I musí tam být dobrý vzduch a jak to popsal tady Pavel, to bylo vyčerpávající úplně jako a věřím tomu, že to takhle prostě bylo. Hmm. Mám malý doplnění ještě. Řeknu, že vzduch je tam výborný, opravdu pro život skvělý město, opravdu absolutní spokojenosti s lidma. Já tady k tomu říkám, k tomu investičnímu nebo podnikatelskému záměru, že absolutně jsem pochopil všechno u pana Karla. Klub funguje 25 let, naprosto mimořádně 15. dostaneš prostě vejplatu. Hráči tam jsou rádi, lidi jsou tam perfektní. Jediné, co si prostě myslím, že loni, když jsme udělali včetně prodeje hráčů plus Evropu, řekněme nějakých 200 milionů, tak jsem očekával, že třeba v zimě se z toho budžetu, který byl trošku i nečekaný, vezme, nebo nad poměry nečekaný, vezme 20 milionů, koupíme třeba 5 hráčů po 3-4 milionech a vybudujeme si už pozici s předstihem prostě jakoby na jaro a na léto, takže tam si myslím, že i pan Karel mohl prostě reagovat trošku jiný. Pavel, prostě já mám hrozně rád, strašně sympatický člověk, upřímnej, rovnej a slušnej a sám to podotkl, že aby byl spravedlivý, ono to zní jako kliše, ale není tomu tak, protože ten tým tyhle všechny věci vnímá a na ně nějak dopadá. A to nemusí být fotbal, to může být jakýkoliv kolektiv. A ve chvíli, kdy člověk opravdu vidí na tom, kdo je nějakým způsobem trénuje a vede, že mu můžou absolutně důvěřovat, že on opravdu udělá to správné rozhodnutí, tak za tím trenérem jdou a jakmile je tam nějaký problém, tak se to začne nějakým způsobem bortit. Takže já tleskám Pavlovi. To je skoro dojemný konec první části, ale ještě se zeptám, Pavle, co teď? Jsi jako na telefonu, nebo co budeš dělat? Budeš chodit sem častěji? Nebo? Ale já jsem přišel na to, že jsem byl 3 roky v Trnavě a 2 roky v Liberci, sice jsem pendloval z Trnavy, to bylo složitější, to je štreka ještě s tou dálnicí českou. Liberec, to už jsme si užili. Už bude dobrá D1. Dobrá. Ano. Že tam jela třeba i rodina za mnou, nebo jsem byl já tady, do Prahy je to vlastně kousek. Takže teď jsem, já nevím, to je 3 týdny, měsíc, je to krátká doba, byl jsem i za majitelem právě v Trnavě, ex-majitelem Trnavy teď na 3 dny, takže věnuju se vnučce 4 lety, necítím zatím nějaký strádání, měl jsem i nějaký možnosti někam jít hnedka, ale vyhodnotil jsem to, že to zatím není úplně optimální. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.